prvních 7 dnech stvořil Bůh 7 andělů. Největším z nich je Melek Taus, anděl Páv. Jsem jezídka z rodu Olbekrových šejchů a klaním se Bohu a andělu Pávovi. Jsem z rodu šejcha Olbekra a klaním se Bohu a andělu Pávovi. Jsem jezíd a vyznávám anděla Páva. Naše rodina pochází ze starého rodu šejcha Olbekra. Já jsem syn šejcha Feto. Jsme náboženská rodina. I když dnes žijeme v cizině, stále uctíváme anděla Páva. Jsme jezídi a klaníme se slunci. Vyznavači anděla Páva, jezídi, jsou náboženskou menšinou menšinového národa Kurdů. Národa, který nikdy nežil ve vlastním státě a vždy a všude trpěl příkořím mocnějších. Proto jeho příslušníci hledali svobodnější život mimo své domovy v cizině. Snaha uniknout pronásledování zesílila ve 20. století. Tak se stalo, že do té doby přísně uzavřené a nevěřícím nepřístupné náboženské společenství jezídů se pootevřelo a dalo nahlédnout do svého téměř neznámého způsobu života a duchovního světa i cizincům. Vlastí Kurdů je severní Irák, Sýrie, Turecko a Irán. Už koncem 19. století uprchlo pod muslimským tlakem do Arménie, Gruzie a Ruska na 130 000 jezídů. Okolo roku 1970 začali odcházet do Evropy. Dnes zde žije asi 50 000 vyznavačů tohoto náboženství a jejich počet se stále zvětšuje. V Německu, nedaleko Brém, mají své centrum. Rychle si zvykají na nové prostředí, ale svým srdcem zůstávají stále tam, odkud vyzařuje světlo anděla Páva. Jmenuji se Telim Tolan a jsem prvním předsedou jezídského fóra v Oldenburgu. Toto sdružení jsme založili v roce 1993, abychom udržovali jezídskou kulturu a náboženství. Lze sloučit evropanství se starými jezídskými tradicemi, udržovanými v rodinách po staletí? Jezídská víra totiž nezahrnuje pouze obřady, ale i rozdělení společnosti na kasty s uctívanými náboženskými autoritami. Chidir Sulejmán je příslušníkem kasty pírů. Tento svátek nazýváme Džažná Sarsále, to znamená svátek zahájení nového roku. Podle jezídského kalendáře, který je totožný s kalendářem východních křesťanů, začíná nový rok první středu v dubnu. Je to velmi stará slavnost. Podle naší mytologie v tento den Bůh seslal z nebe Táuse Meleka, anděla Páva, největšího ze 7 andělů, aby řídil svět. Mnoho jezídů z Iráku, Turecka i Sýrie emigrovalo kvůli těžkému životu do Evropy. Je to jejich volba. Získali tam plnou svobodu. My, kteří zůstáváme na Blízkém východě, když navštívíme Evropu, zažíváme tam ze svobody šok. My se držíme více zvyků předků a stále dodržujeme všechny své náboženské příkazy. Jezídi jsou vyznavači náboženství, které vzniklo v horní Mezopotámii, dnešním Kurdistánu.
Mnoho Kurdů považuje jezídismus za své původní náboženství. V učení i obřadech jezídů se mísí judaismus, křesťanství a islám, ale i zoroastrismus, mitraismus, starověká gnóze a přírodní náboženství. Jejich víra, vyjevující se ranními a večerními modlitbami ke slunci, je spojuje, ať jsou kdekoliv ve světě. Centrem jezídismu je údolí Láliš v kurdské části severního Iráku. O jeho vzniku se vypráví. Když Bůh stvořil anděly, posadil je na loď a ta brázdila moře všemi směry. Protože nikde ještě nebyla země, Bůh vrhl do vody Láliš. Tam se andělé vylodili. Od těch dob je to nejsvětější místo jezídů. Vedou tam dvě cesty. Jedna ze západu z města Ba-Adré. O slavnostech poutníci líbají tento kámen, neboť u něj se jim poprvé otevře pohled na svatý Láliš. Místu se proto říká Silávgah, místo pozdravení. Druhý přístup do údolí je od východu. Dříve poutníci došli k mostu Pirá-Silát, mostu přímé cesty, který tvořil hranici mezi světským a posvátným územím. Zde si omyli tváře, zuli boty a se slovy Pirá-Silát, na jedné straně peklo, na druhé ráj, přešli most. I sem však pronikla moderní doba. Poutníci už přijíždějí auty a ze starých zvyků zbyl už jen pro ně příkaz chodit po celém Láliši bosí. Dnes je zde však téměř prázdno. Poprvé, kam sahá paměť starců, byl letos odvolán největší svátek jezídského náboženského roku, slavnost shromáždění. Z obavy před teroristickým útokem rozhodl kníže Tahsín Bek, od svých 11 let svrchovaný vládce jezídů, že slavnost nebude. 3 týdny před natáčením těchto záběrů se ho v severním Iráku kdosi pokusil zabít. Vyvázl bez zranění. Za křižovatkou u města Ba-Adré jsme míjeli zaparkovaný červený vůz značky Opel. Když jsme kolem něj projeli, vůz se rychle rozjel za námi a snažil se do nás narazit. Někdo z jeho osádky po nás hodil ruční granát. Jeli jsme dodávkou. Granát díky bohu nezasáhl kabinu, ale odrazil se od korby a spadl na silnici. Když jsme ujeli asi 100 metrů, explodoval. Útočníci pak na nás stříleli ze samopalů a naši muži střelbu opětovali. Zdálo se nám, že jeden z útočníků byl zasažen nebo možná zabit. To nebyl útok jenom na mě. To byl útok na všechny jezídy. Proto Láliš letos osiřel. Přišli jen ojedinělí poutníci, dokonce až z Čech. Jsme přišli, aby jsme křestili na děti od brachy, i sebe, i brachu. My jsme dospělí, kteří jsme nemohli přijít tady, protože jsme neměli možnost, aby tady jsme přišli, protože byla pod kontrolou iráckého režimu. Tak dneska my jsme přišli tady, aby jsme křestili sebe i děti. A tohle to je povinnost na každý jezídy, aby křestil ke kaniaspí. Já jsem se tady v Láliši seznámil se svojí ženou. Tady se hodně mladých lidí seznámilo, protože je to jediná příležitost, jak se potkat.
V Německu žiju 27 let a dosud jsem neměl možnost sem přijet a nechat se pokřtít. Ale teď jsem díky Bohu zde a byl jsem pokřtěn v prameni Kánia Spí. Už mohu v klidu umřít. Nejstarší a nejrozlehlejší stavbou lálišského posvátného území je svatyně šejcha Adího. Jeho osoba je pro jezídy vtělením božství. Další svatyně stojí nad hrobkami významných jezídských svědců, mezi něž patří šejchové Hasan, Obekr a Šems. Kromě nich jsou v údolí desítky menších svatyň významných mužů jezídského náboženství. Mezi nejuctívanější místa patří pramen Kánia Spí, bílý pramen. Světí se zde nejrůznější předměty pro živé i mrtvé. Zde chce být pokřtěn každý jezíd, protože voda z pramene Kánia Spí má svatou moc. Proto sem příbuzní přivezli i exhumované tělo 4 roky mrtvého bojovníka proti Saddámu Husajnovi, aby dodatečně posvětili jeho rubáš a tak mu umožnili cestu do ráje. Jezídské obřady plné symbolů jsou věcné, bez zbytečného zdržování. Důležitá je víra a ta je nepochybná. I svatý pramen Kánia Spí má svou moc jen ve vymezeném místě. Jakmile je opustí, je vodou jako každá jiná. Vodou užitkovou, vhodnou k úklidu i k osobní hygieně. Když v dřívějších dobách přišel poutník ke kameni Silávgach, uviděl pod sebou rozlehlé tržiště. Dnes je připomíná jen řada výklenků ve zdi. Svému účelu už dávno neslouží, ale místu se stále říká Súka Márifeté, tržiště mystického poznání. Proti hlavnímu vchodu do svatyně šejcha Adího je mohyla zasvěcená šejchu Mendovi, který vládne hadům. Muži z jeho rodu léčí uštknutí. Do komplexu svatyně šejcha Adího se vstupuje branou Derý Mír, knížecí branou. V minulosti se před ní každé ráno shromažďovaly duchovní osoby, aby modlitbou uctívali vycházející slunce. Sedm světel vedle vchodu je zasvěceno 7 andělům, které Bůh stvořil na počátku světa. Na nádvoří před vchodem do hlavní svatyně je síň Fechredína, jednoho ze 7 andělů. Nápadným rysem jezídského kultu je líbání. Úcta k náboženským předákům se projevuje líbáním ruky. Líbají se prahy svatyní a proto se na ně ani bosou nohou nesmí stoupat. Často je vidět jezídy líbající nejrůznější předměty, stavby, kameny a mohyly jako součásti svatých míst. Svatyni šejcha Adího mají jezídi v úctě největší, protože světec, přímé vtělení Boha, je ve své svatyni stále přítomný. Pramen u portálu patří andělu smrti Nasredínovi. Podle legendy si v něm umyje nůž pokaždé, když někdo zemře.
Svatyně je místem, kde jezídi prostřednictvím uzlů prosí za svá přání. Jak dlouho zůstane poutníkův uzel zavázán, tak dlouho bude on sám přítomen v Láliši. Množství drahých látek pokrývá sloupy svatyně nikoliv jako výzdoba, ale jako příští oděv šejcha Adího, který si z nich vybere, až po posledním soudu bude povolán do ráje. Nejvyšším zástupcem Boha na zemi je pro jezídy anděl Páv. V nejúctívanější svatyni je mu v době slavnosti shromáždění vyhrazeno toto místo. Letos prý poprvé v historii zůstalo prázdné. Ústředním prostorem svatyně je symbolický hrob šejcha Adího, vtěleného boha, kterého ve fyzické podobě nosila země ve 12. století. Šejch Adí je posledním prorokem jezídů. Mytologie z něj učinila prostředníka mezi Bohem a lidmi, který již za svého života duchem pobyl 7 let v ráji. Po návratu do svého těla konal zázraky. Kázal v kurčtině, která je proto řečí andělů v ráji. Jeho učedníci vytvořili organizovaný jezídismus tak, jak ho známe dnes, byť sami jezídi jsou přesvědčeni, že původ jejich náboženství sahá do nepaměti. Pro každého z nich je největším svědcem šejch Adí a vykonat pouť do Láliše největší radostí. A zde, když s modlitbou vyslovil své skryté přání, 3krát obejít svědcův hrob. V chodbě za hrobkou se oddávna uchovává olej z posvátných olivových hájů, který hoří k poctě svědců a k obřadům. Oheň v jezídských obřadech zastupuje posvátné slunce. Každé zapalování ohně je i mýtickým opakováním stvoření Adama. Světlo z posvátného oleje vede poutníky na jedno z nejtajnějších a nejsvětějších míst jezídismu, do jeskyně Zemzem. Nevěřící sem nemají přístup. To, že se jí vůbec poprvé podařilo natočit, bylo věcí důvěry i měnících se vztahů jezídů k cizincům. Vlastní pramen je podle mytologie napájen přímo z pramene Zemzem v Mekce. I to se stalo díky zázraku, který učinil šejch Adí. Jezídi respektují stáří a náboženské autority. Žijí v kastovní společnosti podle prastarých pravidel, která uznávají po generace. Jako všude na Blízkém východě, i zde se denně scházejí starci, stejně jako to činili jejich předkové, a obřadným způsobem se vyjadřují k dodržování zvyklostí i k událostem, které přináší den. My šejchové a pírové máme na starosti naše murídy, tedy osoby neduchovní. Ženit se můžeme jen v rámci našich kast, šejchové s šejchy, murídi s murídy. Řádná jezídská svatba je ta, kterou dohodli rodiče, když rodina manžela zaplatila výkupné. Porušení uznávaných zvyků může vést až ke krevní mstě. To se stává, když ten člověk přestoupil zákon a udělal něco špatného, co je v rozporu s náboženstvím. A nebo když se způsob únosu, na který se mě ptáte, neslučuje s našimi tradicemi a je proti našim zvyklostem. Pak dochází i k zabití.
Už 5 let jsem do ní zamilovaný. Zkoušel jsem několikrát žádat o její ruku, ale pokaždé mě odmítli, protože jsem chudý. Proto jsme se domluvili, že spolu utečeme. Utekli jsme společně do Alepa a zůstali jsme tam. Cizí anonymní město sice skryje provinilé milence, ale nevyřeší jejich starosti. Zejména když mezi nimi a novým prostředím je touha po domově. Kde chceš žít? Ve městě nebo na vesnici? Kde chceš žít? Doma v naší vesnici v Iráku. Sňatky smějí jezídi uzavírat pouze mezi sebou a jen v rámci vlastní kasty. Dohodnou-li se mladí lidé, že společně utečou, je to únos. Pak může následovat i krevní msta. Takové případy řeší smírčí rada, složená z respektovaných osobností. Když muž unese nějakou ženu, tak my, rada, jednáme s oběma rodinami a hledáme řešení. Snažíme se najít kompromis. Kdykoliv se 2 jezídi dostanou do sporu, obrátí se na nás. Nejhorší je, dojde-li ke krevní mstě a k zabití. Ale i takové situace musíme urovnat. Proběhly 2 smírčí rady. Dohodli, že mám rodině nevěsty na usmířenou zaplatit 100 000 lir a za útěk 150 000. Celkem chtěli 300 000 i s výkupným. To všechno jim dlužím. Potom nám rada vzkázala, že se můžeme vrátit. Kdyby se ten problém nevyřešil, byli by zabiti. Proto jsem tam šel a všechno urovnal. Konečně mohla být svatba. Došlo k usmíření, ale jen částečnému. Ženich splácí v přepočtu $6 000 a rodiče nevěsty odvolali krevní mstu. Ale přestože byli pozváni na svatbu, nikdo z rodiny nepřišel. Svatba, byť chudá, zbavila mladé lidi největší hrozby, vyloučení z jezídského společenství, které čeká každého, kdo poruší jeho zákony. A co oba očekávají od budoucnosti? Moje přání je, abychom si rozuměli a byli k sobě tolerantní, abychom měli dobrou práci, abychom žili důstojně jako lidi a aby se o nás už přestalo mluvit. V náboženské hierarchii jezídů je hned po knížeti nejvyšší autoritou bábá šejch. Volí ho náčelníci všech kmenů, ale s konečnou platností ho jmenuje až kníže. V otázkách věrouky je jeho názor rozhodující. Kdo jiný nám může říci lépe, co je to jezídismus, než on? Je to víra. A to víra v pravdu, pravdomluvnost, spravedlnost a čisté svědomí. Bůh je pánem všeho veškerenstva. Říkáme, že Bůh měl 7 proroků. Anděl Páv je jedním z nich. Anděl Páv je prorok i posel Boží. Je zástupcem Boha, stvořitele hvězd, měsíce i slunce. Důležité místo v jezídské společnosti mají kauválové, nositelé náboženského vědění, fakíři, kteří slouží za vzor zbožnosti, a kóčekové. Všem je projevována zvláštní úcta. Kóčekové jsou lidé obdaření mimořádnou vnímavostí. Podřízení jsou bábá šejchovi.
Z Kóčeků pocházejí vizionáři, věštci a divotvůrci. V jejich moci je předpovídat, jak se převtělí duše zemřelého, léčit, prorokovat a odvracet neštěstí. Říká se o nich, že ve snech či v tranzu komunikují s nadpřirozeným světem, sami sebe považují za vyvolené Bohem. Kóček je z lidí blízkých Bohu. Nastoupil jsem na cestu Kóčeků počátkem 90. let. Kóček musí nést břemeno, které je na něj naloženo. Musí držet půsty a vyvíjet velké duchovní úsilí. Není snadné být Kóčekem. Kóček Ismail ze syrské vesnice Kazláčoch nás upozornil na kóčeky ženy. Jedna z nich prý žije v severním Iráku a je mezi jezídy považována za skutečnou divotvůrkyni s výjimečným nadáním léčit a konat zázraky. Požívá úctu srovnatelnou se svatostí. Pochybnosti o jejich schopnostech jezídi nepřipouští. Lidi jsou jako posedlí a ničemu nevěří. Ti, kteří u toho byli, říkali, že to bylo kouzlo nebo džinové, kteří udělali ten zázrak. Ta dívka vzala do dlaní cukr a ten proměnila v hlínu. Já osobně tomu věřím. Kdo by si nepřál setkat se s vědmou nebo dokonce být svědkem zázraku? Když jsme se dozvěděli, že vědma navštíví Láliš, chtěli jsme být přitom. A poprvé jsme se u jezídů setkali s vyloženým nepřátelstvím. Jakoby říkali, tohle je naše věc a vy si věřte své vědě a svému rozumu. Zázraky se nedějí před diváky, byť s nejlepšími úmysly zprostředkovat je nevěřícím. Mladá, teprve 22letá dívka hovořila jenom s lidmi své víry. Muži z její vesnice rázně ukončili naši zdvořilou snahu o zprostředkování částí jezídské mystiky. Dosud nám respekt a úcta k jezídům otevřeli všechny dveře dříve cizincům zavřené, ale kouzla a zázraky patří jen těm, kteří jim věří. Jdeme pryč? Jdeme pryč, když nechtějí. Postavení vědmy je v tradičně patriarchální společnosti výjimečné. Ženám jsou určeny domácí práce, a to v každé kastě. Manželka jednoho z nejbohatších mužů vesnice Kazláčoch v Sýrii, šejcha Sulejmána Heto, pracuje podobně jako nejchudší mulítka. Protože jezídi žijí většinou v širších rodinách, práce zde bývá rozložena mezi více žen. Ale paní Hnar v Arménii už doplácí na změny ve společenství jezídů. Děti odešly do ciziny a ona zůstala na všechno sama. Žena v jezídské rodině má však také svoje práva. Rozvod je sice možný, ale každý důvod ke zrušení manželství musí potvrdit 3 svědkové. Nevěra se už netrestá smrtí. Žije-li jezíd déle než rok mimo svou rodinu, nesmí se už vrátit ke své ženě a žádnou další jezídku za manželku nedostane. Vdova se smí 6krát znovu provdat. Mnohoženství není na Blízkém východě nic neobvyklého, je možné i mezi jezídy. Jsem Fakir Ismail, mám 3 ženy, jedna je Fátima, druhá je Gaure, třetí je Zozan. 3 ženy. Gaure, Fátima, Zozan.
Děti, které se narodily v Německu, jsou 3. Almas, Nerges a Šerín. V Sýrii se narodili Basir, Nisrin, Süleyman, Nidal, Guli, Hasan. Mezi náboženskými autoritami jezídů připadá výjimečné místo fakírům. Vše, co se jich týká, je plné symbolů, zvláštních nařízení a privilegií. Fakíři požívají úctu všech jezídů bez rozdílu. Tvoří svého druhu řád, jakési dobrovolné bratrstvo, překračující kasty. Může jim být jen ten, kdo se plně věnuje uctívání Boha. Znalosti předává otec tomu synovi, který má k tomu předpoklady. Nemá-li takového, přestává být jeho rod fakírský. To zřejmě čeká fakíra Kálo, který od roku 79 žije v Německu. Marně zde apeluje na své děti a vnuky, aby od něj převzali to, co on od svých předků. Jim je už zatěžko věnovat roky učení náboženským textům a vzít na sebe břemeno odpovědnosti za svůj lid. Nezadržitelnost proměny života v emigraci vede k tomu, že jezídi v Německu časem nebudou mít své fakíry. Pak za nimi budou muset přijíždět ti z Kurdistánu, aby tradice náboženského života zůstaly zachovány. V domovině jezídů uctívá fakíra a jeho oděv každý. Stařec Hadží, nejstarší z fakírů, zná všechna tajemství svého šatu. Předtím, než byl stvořen svět, byla zde charka. Poté, co ji oblékal Bůh, stala se oděvem anděla Páva, který ji předal nám, fakírům. Toto je charka. Je stejně uctívaná v Arménii, jako kdekoliv jinde ve světě, kam jezídy zavedl jejich osud. Kdyby mezi dvěma jezídskými kmeny propukly rozbroje, jakmile mezi ně přijde fakír, zanechají bojů a usmíří se z úcty před tím, kdo nosí charku. Charka se odjakživa tká z ovčí vlny barvené odvarem z listí stromu Zergus, který roste v dalekém Láliši. Ve vesnici Džrasen žije šejch Chalaš Mirzo. Starou roztrhanou charku svého syna, který je fakírem, uchovává mezi ostatními posvátnými předměty. I arménští jezídi považují toho, kdo nosí charku, za člověka, kterého nikdo nesmí uhodit nebo se ho nějak nešetrně dotknout. Šejch Chalaš je na svého syna velmi hrdý. Přes charku oblékají fakíři bílou vestu. Každý jezíd, když uvidí na někom charku, musí k němu přistoupit, políbit mu ruku a chovat se k němu úctivě. Oděv fakíru se tká pouze v severním Iráku. Je dílem zvlášť vybraných tkadlen ve svatyních v Láliši. Druhou důležitou součástí fakírova oděvu je mahak, pletený pás, který má fakír stále na sobě. Bronzový kroužek symbolizuje slunce. Jezídi věří, že není dílem lidských rukou, ale že byl seslán z nebe. Podobně zázračný původ přikládá jezídská mytologie mnoha dalším předmětům. Černá koruna, kterou nosili andělé, je utkána ze stejného materiálu jako charka a patří mezi uctívané věci v arménském domě šejcha Chalaše. Je ukazována jen o jezídských svátcích a pouze vlastním lidem. Byli jsme prvními nejezídy, kteří si ji směli prohlédnout, proto šejch Chalaš prosí Boha o odpuštění. Třetí důležitou součástí fakírova oděvu je kulik, utkaný z téhož druhu vlny jako charka. Fakíři ho nosí jako symbol černé koruny andělů.
Pán veškerenstva, tedy Bůh, dal andělu Pávovi zlatý náhrdelník a anděl Páv ho nosil. Toto je maftůl, náhrdelník anděla Páva. K jeho poctě musí všichni jezídi nosit košili, která u krku připomíná náhrdelník. Tím jsou jako obojkem připoutáni k andělu Pávovi. Můžeme říci, že toto je obojek jezídů. Všichni jezídi to nosí. Každý jezíd, který zemře a nemá na sobě tento symbol, je zavržen. Košili se říká grýván. Když někdo zemře bez ní, nezemře jako jezíd. Grýván nosí obyčejní jezídi místo maftůlu. Jezídi žijí ze své náboženské minulosti, ale vynášejí z ní pravdy až nepříjemně současné a přesahující všechna náboženství. Slova fakíra Chidira z vesnice Karse v pohoří Sinjar to dosvědčují. Hřích není dobrý. Lež není dobrá. Tak to opravdu je, tak nás to učí Bůh. Smilstvo je špatné. Zabíjet je špatné. Zabít člověka je ten nejhorší hřích. Být dobrý, velkorysý a lidský je správné. Navzdory tak ušlechtilému krédu, jediné, co o jezídech svět ví, je to, že jsou vyznavači ďábla. Přitom vyslovit před jezídy slovo satan, arabsky i kurdsky šajtán, je přísně zakázané. Když jsme se na to zeptali těch nejvzdělanějších z nich, vyvolalo to pobouření. Tím slovem, co si teď řekl, si mne přivedl do velmi nepříjemné situace. Kdybych věděl, že tady padne, tak už bych dnes ráno nepřišel, i kdybychom měli domluvenou schůzku. Nepřišel bych kvůli tomu slovu. Nic jsem přece neřekl. Jen to slovo. Přísahám, že kdokoliv to slovo řekne, nespatří ráj. Tento maftul je z doby, kdy Bůh tvořil svět. Tehdy řekl anděl Páv Bohu: před 700 lety si mi uložil, že se nesmím klanět nikomu kromě tebe. Já jsem se nepoklonil Adamovi, protože ty jsi mě stvořil ze světla a z perly. A Adama si stvořil z hlíny, vody a vzduchu. Proč bych se měl klanět Adamovi? Víš, kdo je Adam? Adam bydlel v ráji. Tam ale nemohl zůstat na věky. Anděl Páv osobně vyhnal Adama z ráje, aby skrze něj stvořil lidi a zabydlel zemi. Adam odešel z ráje. To slovo, které nás uráží, řekl Adam andělu Pávovi, když byl vyhnán z ráje. My neříkáme toto slovo, ani nedovolujeme nikomu jinému, aby je říkal. My věříme v Boha a v jeho jedinost. On je jediný a jedinečný. A nikdo se s ním nemůže srovnávat. Podle jezídů anděl Páv plně zastupuje Boha. Ďábel podle nich neexistuje. Anděl Páv se ale nápadně podobá islámskému popisu ďábla. Muslimský Satan i jezídský anděl Páv se totiž odmítli poklonit Adamovi. Obvinění z vyznavačství ďábla pramení z toho, že popis Satana v Koránu se takřka kryje s jezídským mýtem o andělu Pávovi. A proto byli jezídi, kteří ho vyznávají, označováni za vyznavače ďábla. Sošku anděla Páva opatrují Kauválové. Všichni jsou pouze z vesnic Bášíka a Bahzáne v severním Iráku. Oni jediní mají za ní odpovědnost. V době, kdy se nekonají slavnosti, je uložena právě tady. Obklopeni islámem a křesťanstvím uchovávají Kauválové symbol nejryzejšího jádra jezídismu.
Jednou ročně musí navštívit každou jezídskou vesnici a vystavit zde sošku Anděla Páva. Ve vesnici Cháná Sor se s ní nyní loučí. Hlava rodiny předá sošku do opatrování kauválům. Kauválové odpovídají za všechny náboženské obřady. Máme sice ještě šejchy a píry, ale těm jejich postavení zajišťuje rodokmen. O náboženství nemusí vědět nic. Při příjezdu do každé vesnice předají kauválové sošku hlavě rodiny toho domu, který byl při poslední návštěvě vybrán jako hostitel Anděla Páva. Je to velká čest. Soška, doprovázená zpěvem kauválů, kteří k tomu hrají na buben def a píšťalu šibáb, je obřadně nesena vesnicí. Funkce kauválů je dědičná. Jejich děti mohou, ale také nemusí pokračovat v rodinné tradici. Jako tady můj syn, který vystudoval ekonomii a teď žije v Německu. Jiný můj syn je lékařem v Mosulu. Další mí 2 synové se věnují povolání kauválů. Kauválové musí mít dobrý hlas, musí umět mluvit, zpívat a hrát na buben def a píšťalu šibáb. A také musí znát tisíce modliteb, z nichž každá má odlišnou melodii. Ze setkání se soškou Anděla Páva duchovně žijí jezídi celý další rok. Spolu s ní přenáší kauválové i náboženské texty, písně a vyprávění. Pro jezídy, kteří si veškeré vědění předávají ústně, mají velký význam. Když návštěva končí, vyberou muži dům, který soška Anděla Páva navštíví příští rok. Necelých 200 kilometrů západně od svatého Láliše na severu Iráku leží nehostinná oblast pohoří Sindžár. Vždy byla významným strategickým místem, jímž procházely obchodní stezky. Z vyprahlé roviny se zdvihá do výšky 1500 metrů. Jezídi zde žijí už celé věky. Jejich život se tu ubírá týmiž cestami jako život jejich předků a předků jejich předků. Když země nosila proroky jezídů, zanechávali své stopy ve stejném prachu jako tito lidé. Zde jakoby Bůh stále hovořil s lidmi. Pohoří Sindžár je jediným souvislým územím